vůbec, vůbec neustartovalo to auto, Dušan to prohrabal na startu. Na to, že má Dušan čtyřkolku, tak prostě zahrabali přední kola, auto se pomalu odlepilo ze startu. Takže Václav Fejfar už s velkým náskokem na Honzu Bartoše na první pozici. Tady na průjezdu Lukáš Červený. Lukáš Červený pomalu přijíždí sem do prostoru startu cíle. Něco mu tam bouchá v pravidelných intervalech v jeho Fabii. A Lukáš opouští tuto jízdu. Leaving the racetrack now. Dušan Horčička také již jenom krouží. Takže už tady máme pouze dvě auta, která jedou v plném tempu, a to je vedoucí Václav Fejfar a na druhé pozici Jan Bartoš. A vrací se do parkoviště závodních strojů. Dušan Horčička left the racetrack now. Takže Václav Fejfar si jede svoji jízdu, stejně jako za ním. O, teď vám řekneme rozdíl. 10 vteřin za ním jedoucí Honza Bartoš si jde také svoji jízdu. A ještě připraven šachovnicový prapor pro vítěze této jízdy, a to je... Nezakřikneme to, nebudeme mít ještě tady na čáře. Na druhé pozici dojíždí Jan Bartoš.